Malič na Formana. A první jak nabito. A hosté se teď pokusili dát ten stejný. Teď je tady šance. A je to 2-0. Hosté Šebek. Tam povyskočil Petrák, udělal místo pro Šebka. A Kavulok a nachytal Varadyho. Se snažil prohodit Cibílka. Bylo tam místo mezi nohama, ale místo toho Petrák zvyšuje na nil. Tuhle ránu zblokoval Petrák. Další šance, kterou už... Bude smolka. Zlatkovič teď zamotal míček a Kavulok sice poradil tou pěknou backendovou kličkou, nicméně už se dostal z úhlu. Řehoř ale dá ještě 45 sekund. Šebek, Buršík, Forman a kolegyně na rozhovoru. A máme tu tak Malič, Forman a Buršík. A je to branka. Často to končí brankou. Další gól tandemu. Ale Buršík ho dobře obral. Teď Forman a dobíhá mu Petrák. Počkal si na Petra. Byla mezi Tomča a zahraje. Gajdošova rána, 14. Vedení karlovarského klubu, které si už jednou dokázalo pomoct hráči. A tady máme pěknou.